Dámy a pánové, za námi je druhá Grand Prix určená pro kategorii juniorů a v té zvítězila ve skvělé formě zde ve Zduchovicích. Dvě bezchybné jízdy v základním kole i v rozeskakování Sina Knop a Kondino z Německa. Congratulations! Thanks! How do you like this place? How did you enjoy it? I'm very first here and it's a very nice area and I'm very happy that I can stay here. Sina Knop je velmi ráda, že může být v tomto areálu, užívá si svůj start, je zde poprvé a hned k tomu přidala vítězství v dnešní juniorské Grand Prix. You are in the great condition. You were the winner in the Nations Cup also on Friday. Two clear rounds and two clear rounds today. How is that possible? It's my horse is very good and I'm very happy to have the horse. Yes. How were you training or how did you prepare yourself and your horse for this event? I just jump a little bit at home, but not more. A jistkyně říká, že má velmi dobrého koně, se kterým je velmi spokojená. Připravovala se doma a to je vše a viděli jsme tedy čtyři bezchybné jízdy v podání této německé reprezentantky. Congratulations again and thank you so much. Thanks.